Nadcházející volby, nadcházející demonstrace a taková vítka od někoho, kdo mě poslouchá, abych nedehonestoval paní Rédovou. A tak jenom k tomu krátce, jenom k tomuhle. Paní Rédovou nemusím dehonestovat, ta se znemožnila sama. Když se podíváte, jak ona začala, jak brojila proti, budeme tomu říkat juice, takový ty věci, co byly povinný, nebo byly za, jo, co chtěli, abyste si napíchali a teď chodíte na další juice. Když se podíváte, jak proti tomu brojila dřív a jak je sticha teď, tak to skoro je úplně, to je úplně jiná Rédová, než jsme znali. A proč? No, dává to smysl, ona se uvedla, všichni ví dneska v republice, kdo Petra Rédová je. Začala dobře, měla našlápnuto s nějakým Kubou, to tam sledovali pod mikroskopem. A dobrý, no. A teď co? Tak je vedle Reichla, Reichl to je předseda nějaký nový pro strany, on to vypadá jako nový závan nějakého čerstvého vzduchu není, to je zase jenom řízená opozice, tyhle ty lidi vám nepomůžou. Já vám neříkám, abyste je nevolili, volte si koho chcete, dělejte si co chcete, já vám jenom říkám, že tyhle ty lidi vám nepomůžou. To je ten samý případ s touhletou Rédovou. Ono, proč to dělá? Jednoduchý. Ono, senátorka Rédová zní líp než zdravotní sestra Rédová, lidi už ji znají a takhle další krok je logický dostat se do politiky tímhle tím způsobem, ale už teď otáčí tím, že začíná být více a více a víc ticha. A až se dostane do politiky, tak už vůbec nebude mluvit, už vůbec nebude mluvit a už vůbec ne za vás, jo? Bude tam sedět a to bude celý. Takže tohle to je k té dehonestaci. Ale jo, prosím, volte si koho chcete, já už tam nežiju. Kdyby někoho napadlo, jo, to jsou oni tady kecaj, přitom z České republiky odešli. Jo, ano, já osobně si myslím, že odejít z České republiky je taky vyjádření postoje. Docela radikální, ale definitivně vyjádření postoje, takže já v tom nevidím špatného, když někdo, kdo i třeba z ciziny, ať už kde, odkudkoliv, komentuje vývoj ve své původní zemi. Je to vyjádření postoje. No, takže vlastně na to, s čím je spojený to, co se děje teď na těch demonstracích, to jsou nadcházející volby a teď jsou demonstrace, co si já o tom myslím. To je všechno habaďura na vás, prosím vás, je úplně jedno, kolik vás tam bude, je úplně jedno, jak často tam budete chodit, dokud tam budou mluvit jako Reichl a budou lézt na to pódium, jo, a tyhle ty lidi jako Hamplová, než se nic nezmění, protože to je jenom řízená opozice, to jsou lidi, kteří vy tam přijdete na to náměstí, vy tam uvidíte mluvit, uslyšíte a budete si říkat, to je skvělý, to je, má tady ještě nějaká šance, je naděje, podívej se, já jsem sem přijel a to jsou všechno, podívej, ty lidi říkají to, co já si myslím, no a o tom to je. Jo, že vy se zase potom v klidu rozejdete, zazpíváte si hymnu a tím to zhasne, jo. O tom to celý je, udržet ty lidi pěkně, to je jako kdybyste si dali tabletku na uklidnění, ale nic se nezmění, jo, to je jenom na utišení bolesti, něco vás sere, vy tam jdete vyjádřit nespokojenost, uvidíte tam tyhle ty paňáky, který pro vás nic neudělají, vůbec nic a dostanete, ty jsou tady celá řízená pozice, dali vám naději, to je jako byste si vzali, ibuprofen, jo. A na takovou naději se dá strašně dlouho, taková naděje, ta může ukonejšit na, ne, no,
Naděje, to je palivo, to když vás budu udržovat, na to se dá jíst dlouho, na takovou naději, jo. To máte, jak když je nemocnej, jo. A už jsou lidi kolikrát, doktoři jsou překvapený, když ten člověk má naději, tak furt se drží. To je jedno. Takže k těmhle ten demonstracím. Další věc je, policie nezasáhla, nikde jsem ne, nedost, ne, ne, se nedohledal, že by policie zasahovala. To je v pořádku, já nechci, aby zasahovala, ale co to znamená? To taky indikuje něco, že jo? Policie nebude zasahovat, když nebude mít důvod, jo? A ten důvod byl, samozřejmě nezasáhla, protože jste se chovali slušně, jo, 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 ale taky je důvod ten, že tam právě se představují lidi, který vláda prakticky chce, aby se tam představovali. Jo? To jsou lidi, kteří vám naprosto nic nenabídnou, kromě té naděje. Jo? Falešné naděje. Totiž, kdyby se tam objevil někdo, kdo má ne že radikální názory, ale kdyby se tam objevil někdo, kdo s tím chce nebo ví, jak něco změnit, jo? Tak byste viděli, jaká bude jiná policie, jo, to byste, já jsem se jenom prozajímal třeba, jako a to bylo už, to už několik měsíců, já jsem měl připravený, že bych něco udělal o policii, ale vykašlal jsem se na to, tohle to mám v telefonu jako screenshot, jako už několik měsíců. A jen tak pro zajímavost jsem napsal Policie České republiky a dal jsem obrázky. A tohleto mě tam vyběhlo, jo, podívejte se na ty naše krásné ochránce. Jo, podívejte se, jak jim to sluší. Jo, to jsou všechno stránky české policie. Jo, hele, jo, můžeš to být i ty. Jo, podívejte se, to je oficiální stránky české. Na koho myslíte, že se takhle oblíkli? Na koho myslíte, že jsou takhle připraveni. Jo? Na koho myslíte, že vyfasovali tenhle ten riot gear, jo? Tyhle ty věci. Jo? Na to, aby se tam takhle fotili? Ne. To, aby vám nakopali prdel, až půjdete na náměstí vyjádřit svůj nesouhlas a půjdete tam podpořit někoho, kdo by s tím mohl něco udělat. Tím nemyslím Reichla nebo Redou. Tahle ta se mi líbí nejvíc, tahle ta je úplně skvělá. Tahle ta má v sobě úplně všechno. Tenhle ten obrázek je, ten je na cenu. Jo? Co vám to říká? Hele, práce 158krát jinak. Jo? Můžeš to, přidej se k nám. Tam vidím dýmovnice, policie na koních, má na sobě tenhle ten proti demonstrantům tyhle ty obleky. To je proti svým lidem, jestli se to ještě nepochopili. Na to jsou trénovaní, na to je tam vzali, jo? Na to je proti svým lidem. Tohle to je úplně jasný důkaz. To je zase stránka, to je policie České republiky stránka. Tohle to je přesně, co vás čeká, když tam takhle budete chodit a nedej bože, by se tam objevil někdo, kdyby třeba já se tam objevil a řekl vám, takhle se věci mají, jo? Takhle dopadnete. Tak tohle to na nás pošlo, rozdupaj nás tam, jo. Skutečná opozice, ty vám nebudu říkat to, co ta druhá strana chce slyšet, jo, ale dokud tohle to nepochopíte, tak se nedá nic dělat. Ten, kdo to s váma skutečně myslí dobře, to mi tam taky nějaká paní vytkla, že hele, a já jsem říkal roušky, jo, kdyby ten, kdo to s váma myslí dobře, ten řekne něco v tomhle tom smyslu. Hele, a já vám neříkám, koho máte volit, a už vůbec ne mě, ale já jsem právník a řeknu vám, že když třeba dostanete nějakou pokutu za nenošení roušky, tak protože já se v tom vyznám, já v tom umím chodit, já na to mám praxi, takže podle paragrafu tak, odstavec, číslo, mu můžete říct nazdar a nemusíte platit nic a můžete se odvolat, nebo co já vím, jo. Praktický rady se od těchto lidí nedozvíte, jo. Ty vám akorát řeknou, volte nás, proč nás bude víc, je. Já jsem si tady připravil něco, jo, a nějaká paní mě tam psala, asi vám to uniklo, ale jako my už na Slovensku ani v Čechách žádné roušky nemusíme, jako jo,
já to vím, ale tyhle ty věci, ty zase přijdou zpátky. Ty zase přijdou zpátky, tyhle ty nikam neodešly. Já vám řeknu, proč přijdou zpátky. Jo? Protože většina lidí, většina Češi jsou, ne tyhle ty lidi, co mě teďko tady poslouchají, ale musíme být upřímní, většina Čechů jsou hlupáci. Jsou hlupáci, jsou hloupí lidi. Jo? A já mám osobně špatnou zkušenost s tím, že jsem se lidi snažil varovat. Já jsem se oslušně jsem se snažil varovat lidi. Jo? A já vám řeknu přesně, co se mi stalo. Měl jsem kamarádku, jmenovala se Jana, jmenuje se ještě furt, nevím, my už spolu nejsme v kontaktu. Já jsem si změnil tenkrát na profilovce, dal jsem si tam, všichni si dávali ukrajinskou vlajku, já jsem si dal ruskou, a okamžitě mi psala. A jsme byli kamarádi, já nemám na Facebooku nikoho, koho bych jako osobně neznal. Jo. A psala mi, jako to jsi se asi zbláznil, ne, nebo co, a já jsem jí, slušně jsem jí napsal, hele, já no nezbláznil, tohle to si myslím, a když si přečteš tohle, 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 a poslal jsem jí to, jo. Poslal jsem jí nějaký věci v češtině, protože vím, že anglicky neumí, ona bydlí v Praze. Psala mi víceméně okamžitě, mi napsala zpátky, jaký jsem debil, jo, jak o ničem, nevím. Já, ty věci, co jsem jí poslal, to bylo poměrně na dlouhý čtení, jo, a tam bylo všechno vysvětlené, proč. To bylo v únoru nebo v březnu, hned potom, co Putin vlítnul na Ukrajinu. A jí píšu, ale přečetla jsi něco z toho, co jsem ti poslal? Žádná odpověď. Za pár minut přišla, teda, ale úplně ti asi změknul mozek v té cizině. Češi nemají filtr na tohleto. Češi a sociální sítě, my bychom neměli to mít vůbec povolený, protože tam není vůbec žádná bariéra. My nemáme žádný filtr. A když už mě asi po pátý nazvala debilem a že mám změknutý mozek, tak jsem mi napsal, hele, já jsem ti jenom poslal pár článků, jestli přestaň mě takhle titulovat, jinak tě zablokuju a tohleto nikam nevede. A ty samé články třeba v angličtině jsem poslal své kamarádce, aby se nechávala zabodat do Brazílie. A ta mě napsala, hele, neposílej mi to, já o tomhle tom číst nechci. Tady vidíte ten rozdíl, jo. A s ní jsem pořád kamarád, takže už ji to neposílám, protože já tomu rozumím. Ne všichni lidi se o tohleto chtějí zajímat, jo, nebo nezajímají. Ono je rozdíl mezi ignorantem a blbcem, jo. Aspoň takhle to vidím já, jo. Já jsem třeba ignorant, co se týče sportu. Mě, když se zeptáte na jakýkoliv sport, jakýkoliv, řekněte mi jméno, nebo nějaký datum, nějaký ročník něčeho, jo, když jsme byli dobrý v něčem, jo. Nevím, mě to nezajímá, ale já vám to řeknu. Já vám řeknu, hele, neptej se mě nic o sportě, protože já fakt nevím, mě to fakt nezajímá, jako, jo. OK, tak se můžeme bavit o něčem jiném, jo. Já, když někomu něco řeknu, když někomu se, s někým se si bavit o politice, a ten člověk by mě řekl, hele, ale já o tom nic nevím, s tímhle ty na mě nechoď, o to já se nezajímám, tak já, možná mě to bude připadat malinko divný, protože politika to není sport, politika to je všechno. Jak se někdo nemůže zajímat o politiku? Politika je to, jestli si zítra koupím chleba, nebo jestli budu mít práci, jako, jo? Nebo jestli vůbec budu mít na to nějaký peníze, abych měl, jo? Můžu být mě na březnu, já vím. To všechno tady už jednou bylo, to je politika. Tím, že se o to někdo nezajímá, je to divný, ale dá se to pochopit, protože já můžu přijít za někým, hele, co říkáš, to teďko, ale Putin a to. A on mi může říct, hele, ty vole, hele, našli mě rakovinu, žena mě odešla, děti mě fetujou, sorry, ale já toho mám tolik na talíři teď, že fakt, jako teda se o to nezajímá. A já budu muset říct, OK, fair enough, ale pojď na pivo. Ale budu furt budeme kamarádi. A teď říkám, to je ignorace. Ignorace je, když vy se mě zeptáte, hele, co si myslíš o sportu, a já vám řeknu, nevím, fakt nevím, v tomhle, na tohle to se mě fakt neptej. Jo. Blbec na druhou stranu, blbec,
ten se pozná tak, že on o ničem nic neví. On si nikdy nic nepřečet, on nežil v Rusku ani na Ukrajině, on neumí jinou řeč než česky, on kouká jenom na českou televizi, ten člověk, ale když mu řeknete, hele, co si myslíš o tomhle, no, ty jsi ale debil, jak to, a všechno ví, všechno ví. To je blbec, jo. Ignorant je člověk, který se o něco nezajímá, nic o tom neví, ale řekne vám to. Hele, já o tomhle tom fakt nic nevím a ani mě tohle posiluje, protože to nemá smysl. Já si to stejně číst nebudu. OK. Blbec je ten, který neví nic, jako ten ignorant, jo, ale zasype vás argumentama. Poslední příklad. Moje bývalá dneska kamarádka Alena, my jsme spolu chodili do třídy, když jsem se učil na elektrikáře, tak jsme tam měli nějaký holky. Tahle ta holka, jsme byli kamarádi. To je někdo, koho znám od svých, já nevím, 15, 16 let. A já jediné, co jsem udělal, že jsem, to už můžu být skoro 2 roky, se mi dostalo, já jsem měl hodně rychle jasno v tom, že se nenechám zabodat, a snažil jsem se varovat a ochránit i svoje kamarády a blízký, takže jsem rozesílal tyhle ty informace po Messengeru a na Facebooku. A jednou mě přišla zpráva od Aleny, jak můžu takhle, že proč tohle to posílám, jaký jsem debil, jaký jsem idiot, a že si přeje, abych umřel. Přímo mi takhle napsala. Ta zpráva byla tak hrozná, že jsem to smazal. Já jsem si to nejdřív chtěl schovat, říkal jsem, to není možné. A jsem si to přečetl, jsem si to jednou, bylo to tak hnusný. Ono, když by mě někdo, koho jsem v životě neviděl, a napsal mě, já si přeju, aby si umřel, protože jako, když seš nezabodaný, tak akorát ohrožuje všechno ostatní. Když by mě to napsal někdo, koho jsem v životě neviděl, tak nad tím mávnu rukou, ale tohle to vám napíše někdo, koho znáte přes 20 let. Jo, já jsem si seděl v lavici pomalu a tak já jsem tomu nechtěl věřit, já jsem se snažil jí dovolat, já jsem jí vzal, zvedni mě to, já nevím, já jestli jsem se tě nějak dotknul, tak se omlouvám, ale já jsem ti akorát přeposlal nějaký věci a jako seš OK, protože snažil se s tebou spojit. Ne. No a jsem to po nějaký době, po nějakých několika dnech jsem to vzdal, zablokoval. Nedávám těmhle ten lidem druhou šanci, je zbytečný je přesvědčovat, zbytečný. A to samý teďko o této tý situaci, co bude v Česku už brzo. A proč mluvím o tomhle tom, jaký s tím má, co se děje na Ukrajině, má přímý vliv na politiku v Čechách a na demonstrace. A i na ten komentář od té paní, tady nemám žádný roušky už přeci. Já vím, že ne, ale zase se to vrátí. Já vám řeknu, proč se to vrátí. Protože v Čechách spoustu hlupáků, proto jsem mluvil o tom, jaký je rozdíl mezi hlupákem a ignorantem, v Čechách je drtivá většina hlupáků. Jo? A ty všichni jsou zabodany. A jak si myslíte, že tohle to dopadne? Přijde zima. To je něco, co se nedá zastavit. Jo? To je to... počasí nezastavíte. Zima přijde. Bude hnusně, bude zima. Kvůli tomu, jakou máte politiku, jakou máte vládu, nebude zima jenom venku, ale bude zima i uvnitř. Budete mrznout, třeba většina lidí, že v panelákách v Čechách, jo? Budete tam mrznout, tam se jinak nezatopíte. Ne, tam si nemůžete dřevem zatopit, nevím, v skvyskoku nějaký zprávy. Takže bude zima jak venku, tak vevnitř. Začne to tím, že budou lidi začnou marodit děti, rozložili jste zdravotnictví, nechali jste si rozložit zdravotnictví, takže ani nebude koho volat. Ty všichni, co jsou zabodaní, ty půjdou, ty mají zametýno. To je něco, co ze svého těla nedostanete, to je bomba časovaná, OK? A kdy se to začne projevovat, když bude zima, když bude vám zima všude, nebude zima jenom venku, bude zima vevnitř, bude zima všude, jo. Nebudete mít, kvůli tomu, že jste zdemonizovali Rusko, tak nebudete mít ani energie, jo.
nebude žrádlo, protože se zpřetírají řetězce, jo? Co, až napadne sníh, napadlo vás, až třeba napadne sníh, napadlo vás něco, co, jak asi bude vypadat takový den v České republice, když přes noc nasněží, ale vy nemáte energie a nemáte pohonné hmoty. Ne, že vy, ale myslím, že v republice nejsou, jo? Pluh nevyjede třeba. Nikdo nepošle ten pluh, ty technické služby nepošlou ten pluh, protože budou říkat, nemáme, jo? Nemáme benzín, nemáme naftu, jo? Když neprojede ten pluh, tak tam neprojede ani autobus, tak tam neprojede ani náklaďák s nějakýma potravinama. A už vůbec ne vy, v těch normálních autech, jo? Můžete volat ambulanci, v Anglii se na ní čeká 40 hodin. Okay, to jste to dopracovali, jo, západ. I dokonce lidi, politici, kteří, no, aby se k tomu, abych nepřeskakoval. Takže zabodaný, hlavně zabodaný, budou kapat. Budou kapat a proč říkám, že se všechny tyhle ty roušky a tyhle ty omezení budou vrátěj? Protože i k té špatné vládě teď budou lidi vzhlížet a budou říkat, udělejte něco, my tady umíráme, nemáme žrádlo, máme doma 12 stupňů, venku je minus 20, všude sníh, nikdo to neodklízí, vláda, dělejte něco. A vláda, protože je koupená, protože nestojí za nic, protože nejde o vládě, nejde o vás, jo, co udělají? Udělají to jediné, co znají. A vyvalej znovu ty restrikce, ty roušky a lockdowny, řeknou nikam nechoďte, buďte doma, buďte v těch 16-15 stupních, bez teplý vody, si ani kafe neuvaříte, ani čaj, jo? Teď, když ještě je možný s tím něco udělat, teď byste měli tam být a ne se zaspívat hymnu a rozjet domů. No ale to je zbytečný vám něco říkat, to je zbytečný, vy furt věříte. No a proto jsem se rozhodl, já jsem říkal, najdu něco, co by snad třeba mohlo lidem pomoct. Samozřejmě hodně lidí bude nasraných a třeba tu rožku si chtít dát, nebudou, jo, dát. Takže něco, co vám třeba taková neřízená opozice by vám řekla, já jsem našel, to je od nějakého policajta tady v Austrálii, ten je to v rouškách a je to starý už 2 roky. Ale protože, jak jsem řekl, tyhle ty restrikce, ty se zase znovu přijdou. Jo? Protože vláda nebude vědět, co jiného udělat, tak udělá tohleto. Už nebudou vědět, co udělat jiného, není co udělat jiného. Tak já vám tady teď něco přečtu. A dřív něco jsem chtěl říct tohleto. Já jsem poslouchal třeba na Svobodném rádiu, jsem poslouchal lidi, a nebo jsem poslouchal i debatu s Okamurou, nebo Ševčíka jsem poslouchal, toho ekonoma, jo, a ty všichni mluvili dobře, ale stejně jim to nedá a říkají, bohužel jsme závislí na Rusku, bohužel, jaký bohužel, proč bohužel, co vám to Rusko tak strašně udělalo, to by mě fakt zajímalo, to mě napište do komentářů, co to Rusko tak strašně udělalo strašného. Jo? Do 2014, jestli se nepletu, tak s Putinem všichni chtěli být kamarádi, všichni se s ním chtěli fotit. Jo? No nebyl žádný diktátor, nebyl žádný blázen, ale přitom to byl ten samý Putin, co je tam dneska. A ten samý Putin, co říká furt to samý. A do 2014, ještě to bylo před Krymem, jo, všechno bylo úplně, úplně v pořádku. Až potom, co Západ zinscenoval tenhle ten puč a celý to tam rozesral a Putin neměl jinou možnost, než doslova říkal, my jsme museli zabránit tomu, aby se z Donbasu stalo odrazový prkno na útok na Rusko. Teď oni sledovali ty Rusové, jak se to tam hromadí. Jo? Oni museli to udělat první. Skoro by se dalo říct, že Západ tady to věděl a Rusové jim to schlamstli, protože tyhle ty globalisti, musíte si uvědomit, že ten scénář, jakýkoliv, oni vždycky z toho budou nějakým způsobem profitovat. Tohle, co se tady odehrává, to jde podle scénáře. Prosím vás, tohle jde všechno podle scénáře. Tady ten scénář je, a jako každý film má svoje producenty,
má svoje režiséry, ty režiséry jsou často i producenti, má svoje herce, jo? A to jsou ty naši politici, ať už v Německu nebo u nás, to je fuk. No a potom to má taky i ty svoje další účinkující, takový ten cast, takový ten, jak se tomu říká, no, takový ty davy, jo, bezejmenný, kompars, to jsme my, ale to je celý, všechno řízený. Jenom jsem chtěl říct, že tady jediný způsob je, jak se z tohohle dostat ven, je znovu skončit válku na Ukrajině a zase znovu brát Zuzka tak, jak to bylo. Vždyť Rusové, co nám udělali tak špatného? Dodávali včas, dodávali to hodně a dodávali to za dobrou cenu. Jo? A že někdo říká, jsme závislí na Rusku. Země jako je Česká republika vždycky bude závislá na někom. Já neříkám na Rusku, ale vždycky bude závislá na někom. My si můžeme jenom vybrat jako na kom. Jo? A jestli já bych tomu závislej neříkal. Jo? My jsme tady byl vztah dodavatele a odběratele. Jo? My nějaké věci si vyrobit dokážeme sami, jako třeba elektriku, máme nějaké elektrárny, jo? Ale plyn, anebo ropu, tu prostě nemáme. To je něco, co se vyrobit nedá. To buď máte, nebo to nemáte. No a tyhle ty věci jsme brali z Ruska a bylo to hodně v dobré kvalitě a za dobrou cenu. Jo? To je dělám s těma prstama. Co je na tom špatnýho? A teďko i ty, co třeba dobře mluví, tak stejně jim to nedá. Říká, bohužel to Rusko. Proč? Co je na tom špatnýho? Berá to z Ruska. Teď ani nemáte jinou alternativu. Chcete to brát odkud? Z Německa? Ty taky nemají. Ty to taky musí od někud brát. Tak potom, prostě tohle to nedává smysl. Jo? Nedává to smysl. To je všechno jenom propaganda. Rusko bohužel, od samého začátku prohrálo. Tenhle ten celý konflikt, co tam je, ten vojenský vyhraje, to o tom není potom. Ale bohužel, co Rusové nemají, naprosto selhali v propagandě. Tu válku prohráli, tu informační, protože Západ, ten to má všecko tak pod palcem. Teďko, i kdyby vybuchla bomba na Ukrajině, nějaká atomová, tak dřív než vůbec bude nějaký vyšetřování, tak okamžitě si celý svět řekne, no jo, Rusové, protože tam vás zostala pro západní propaganda. Tam to mají takhle krásně zmáknutý. Jo, že ty nedostanou, ta druhá strana nedostane ani příležitost se k tomu vyjádřit a už je to rovnou všechno hned načárkovaný, takhle to máte nalinkovaný. Ale teďko k tomuhle. Takže až budete mít zase v Čechách tyhle roušky a budou lockdowny a nebudete chtít sedět ve studeném bytě, budete chtít ven najít nějaké jídlo a budou tam policajti takhle připravený na vás, jo, tak jednoduchých, kolik tady vidím, 6 kroků je, co byste třeba mohli udělat, co by vám mohlo pomoct. Jo? Já si tady musím malinko udělat světlo. Tohle to napsal policajt. Tady v Austrálii je to v angličtině, budu to překládat, musím to přečíst, přeložit to. Když by mě náhodou nějaký český slovíčko vypadlo, tak to bude malinko pomalejší. Takže tady je o tom, kdo on je, jo, že to je nějaký Stan se jmenuje a dělal dole ve Victorii, dělal policajta celý život a popisuje, jak jako policajt ví, jo, jak samozřejmě on, jeho job byl pokuty vymáhat, ale zároveň, protože byl členem toho systému, tak věděl, jak ho taky oblbnout, nebo jak obejít tyhle ty věci. A nebyl sám. Jo, hodně lidí to takhle dělalo, ty, co měli nějakou zkušenost, ale tohle to on píše.
V případě, že třeba někam půjdete a policajt vám bude říkat, tady nemáte co dělat, jestli půjdete, tak vás zatkneme, jestli se neidentifikujete, tak vás zatkneme, jestli si nedáte roušku, tak vás zatkneme. Tyhle ty věci, jo. Tohleto zřejmě nebude fungovat, pokud je budete hledané za vraždu, jako, jo? Ale tyhle ty věci, takový ty, co hraničej a s lidskýma právama, jo, s právem na volný pohyb a podobně, jo. Tak číslo jedna, pamatujte si, neakceptujte tu pokutu, jo. Řekněte, ne, já s tím nesouhlasím. Já od samého začátku nesmíte tvrdit, že nesmíte přiznat tu chybu. Jo, a protože často je spousta důvodů, proč se to, je spousta důvodů k odvolání, často se ty důkazy, ty policajti to získávají pod tlakem, jo, nebo se to je potom na soudci, aby porovnal, posoudil, jestli to bylo získané správně nebo nesprávně. Takže v žádném případě vy jste neudělali nic špatného, když se objevíte na nějaké demonstraci, dostanete pokutu. Já v žádném případě se s nima neprát nic, ale od samého začátku tvrdit, že jste nevinný, že akorát tady jste vyjádřit že máte právo na to tam bejt, vyjádřit nespokojenost. Bod číslo 2. Challenge. To je rozhodnout se s tím bojovat, s tím něco udělat. Jo? Můžete jim klidně říct, že se budete bránit proti tomu rozhodnutí. Jo? Dostanete buď 150 nebo 200, říkám, to je na australské peníze. Nechte je to všechno vypsat, jo? Nechte se zatknout, nechte je to všechno vypsat, všechno musí být zdokumentovaný. Další taková věc, co jsem četl někde jinde. Policie, ať už se bavíme kdekoliv na světě, jakýkoliv je to protest, jestli je to Chile nebo Česká republika, to už je jedno. Jo? Policie, jsem někde četl, někdo už dal dohromady tohleto číslo, nemůže zatknout víc než 10 000 lidí najednou. Nemůže, prostě nemůže. Jednoduchý důvod. Ty lidi by neměla kam dát. Jo? To nemůžete zatknout zase tolik lidí, kam by je všechny dala. Jo? Tolik není toho místa. Vy zatknete strašnou spoustu lidí jako policajt, jo? To všechno nacpete někam. Teď všichni ty lidi budou chtít na záchod, budou chtít něco jíst, na to všechno mají právo, budou mít právo na advokáta, všechno se musí sepsat. Jo? I ty soudci jsou zase jenom lidi. Jo? Když by byla demonstrace v Praze a policie zatkla třeba 5 000 lidí, jo, tak ten soudce přijde v pondělí do práce a uvidí tam ty štosy, a bude říkat, vy jste se zbláznili. Co já se s tím mám dělat, jo? On bude potřebovat armádu nějakých pomocníků, kterou nemá, nedostane, jo? Co myslíte, že se stane? Jo? Propustit, jo? A už to nedělejte vysílat idioti v uniformách, jo? Ale nechte to vypsat všecko, jo. Oni totiž musí připravit veškerou evidenci, veškerý důkazy, zajistit svědky, jo. Zajistit peníze, jako zaplatit toho operátora kamery třeba, jo, nebo toho policajta, kdo tam, nebo tu na policajta, kdo tam byl na tom soudě, aby tam byl, jo. To všechno stojí šílený peníze. Jo, často i ten policajt, který vám dal tu pokutu, nebo který vás uhodil, tak tam musí být, nejspíš ve svém volnu. Jo? Takže tam na to slyšení, nechte si dát ten datum, že kdy bude soud. Jo? To všechno bude stát tolik peněz, víc peněz, než ta vaše pokuta. Jo? Oni to ví. Navíc další věc je, že bude mít policajtů na ulici. Ten den, když vy budete mít ten soudní jednání. Jo? Ale to ještě není celý. Ještě teda, jsme teprve u druhého bodu. A za třetí, když dostanete k soudu, že se máte dostavit, dostanete den a datum a hodinu, vy máte právo, když se vám to nehodí, to neakceptovat. Jo? A vy jim to neřeknete. Vy jim to neřeknete, že tam nepůjdete, proč byste jim to dávali najevo dřív. Vy
jim to zavoláte ten den, když se to bude konat, protože tam není stanovený, kdy to musíte 3 dny předem nebo 3 minuty předem, jo? Takže nechte si na pokutu, řekněte, že ji nezaplatíte. Dobře, takhle to máme k soudu. Dejte to k soudu, jo, dejte to k soudu. Až vám přijde, že za týden máte soud, budete tam na 10. hodinu, v pondělí 28. je. Tak v pondělí se zbudíte a zavoláte jim, že se vám to nehodí, že vám není dobře. Dneska to je úplně normální, že někomu není dobře. Jo, řekněte, že máte něco jako COVID třeba, zhruba, jo. No, uvidíte, jak vás od vás dají ruce pryč, jo. A že máte horečku, že máte chřipku. Není vám dobře. Ale vaší kočce není dobře. To už je úplně fok, jo. Zkrátka, tam nepřijdete. Ale vůbec. Jo. Tak. Všichni ty lidi, co tam byli pozvaní, ten policajt, co vám dal, ten soudce, ten bude chtít být placený, ten ty policajti, co vás tam předvedli, jako ty bylo jako svědkové, jo, na vás nachystaný tam zapisovatelka, ty všichni lidi tam budou čekat a vy nic, jo. A to je taková ztráta pro ně, ten den na tom soudu bez vás, ten půjde do tisíců, jo, ale to vy jste neudělali špatně, vy máte právo nepřijít. Za čtvrtý. Pokud máte ten datum, jo, oddalujte to, jak jen to bude možný, jo. I když už se tam během toho procesu neustále opakujte, že jste nevinný, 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 vůbec nevíte, za co jste to dostali, jo. Máte všechny práva, aby vám bylo špatně, nebo abyste měli spoustu jiných, nemáte spoustu jiných důvodů legitimních, nemáte a musíte třeba jít do práce, nemůžete to vynechat, jo? Tak, přesně ten den. Tak, to je, takže pětka. Pokud se to dostane k soudu teda, jo? V závorce pochybuju, protože vy už jste jim pětkrát, šestkrát, sedmkrát, desetkrát tam nepřišli. Oni už desetkrát tam na vás čekali. Jo? Musím vědět i těm debilním policajtům českým, musí být jasný, že vás tam nedostanou. A protože ten prohřešek váš, ten není, že byste někoho zamordovali, ale jenom nějaká rouška, tak ten soudce nemůže dát příkaz nějaký urně, aby vám rozrazili dveře a přitáhli vás tam násilně, protože ten přestupek, který vy jste jako udělali, ten neodpovídá tomuhle, jo? Nebudou honit toho někoho, kdo nesebral po svým psovi hovno. Jo? Takže, ale i když už se to tam dostane k tomu soudu, jakože pochybuju, tak zavolejte, že on není dobře, je. To jsem tady už vzpomínal. No. No a vlastně to je celý. Vlastně já jsem to shrnul, no, ty body jich vlastně není. Šest, jo, je to jenom takhle hloupě napsaný. No a šestka, to je jenom shrnutí. Celý tenhle ten systém, ještě furt, jo, soudní, ten bude, když by to takhle udělali všichni, tak se dostane pod takový tlak, jo, že nebude možný, že to by muselo být, v každém městě by muselo být 50 soudů. A tam pracovat 50krát víc lidí než na jednom soudě, aby se vůbec prohrabali těmhle sračkama. Jo. A to jednoduše není možný. Takže to dopadne tak, že po několika týdnech nebo měsících vám nejspíš přijde obálka, že se to všechno dává pryč a nic z toho nebude. Já nechápu, když teda někoho by napadlo, OK, takže dobře, tak k soudu nechodit, na demonstrace nechodit, tak jako co teda dělat, jo? Já už jsem to říkal v minulém videu a já třeba nechápu, proč lidi platí koncesionářské poplatky za televizi, která jenom lže, nic nedělá, jiný hol nelže, jo, dívat se na to nedá věřit už vůbec ne. Já nejsem právník, já nejsem nic, ale jenom, jak, vlastně na jednu stranu si tak říkám, proč člověk platí daně?
Proč nepřestat platit daně? Protože jako, když se tak spočítám, proč platí člověk daně? Za ty moje daně, dejme tomu, že jsem v České republice, že žiju, jakože ne, ale dejme tomu, že tam žiju a tam platím daně, tak očekávám, tam je to, ty daně, ty jsou za nějakou bezpečnost, že jo, za nějakou mojí safety, za to, že, a ty takhle to shrnu. Platím daně ve státě za to, že ten stát mě za to má garantovat bezpečnost státu. Jakože tady dobře, tak z těch mých daní se část platí armádě, protože aby nás teda nenapadnul někdo jiný. Okay. A teď jednotlivý body se jim budeme věnovat. Takže armáda, jo? Ne. Armádu nemáme, nemáme nic, my jsme to demilitarizovali, my nemáme nic, to, co jsme měli, to jsme ani neprodali, ale dali jsme to na východ Ukrajincům a už dávno všechno pryč. Tak, takže armáda, daně, ne, nevyužitý, špatně, jo, selhala vláda. Policie, člověk, z mých daní se platí policajti, že jo, protože když se cítím ohrožený, ne jako stát, ale jako občan, dejme tomu, že se mi teď někdo chce vloupat do bytu, tak ty daně jsou od toho tady, abych já mohl vzít telefon a zavolat, hele, pošlete někoho, protože někdo mě chce zabít. A stát pošle policii, jo, aby mě pomohli zajistit tu bezpečnost svůj. To, na co je tady policie? Znovu, selhání ve druhém bodě, jo? Ne armáda, ne policie. Policie je tady od toho, aby to jsme viděli, jak jsou oblečený pěkně, jo? Na mě. Policie je tady od toho, aby mě zbyla, aby mě dala pokutu, aby mě zabránila jet víc než 5 km, jo? Policie. Ne, když bych se mohl rozhodnout, kam daně, tak na tyhle ty dvě ne. Za třetí, co je ještě povinnost státu, aby platila z mých daní? Zdravotnictví? No, nerozložili jste si ho takhle náhodou, jo? Naopak, zdravotnictví plní úplně opačnou funkci. Zdravotnictví vás vyloženě chce zabít. Vyloženě zdravotnictví, vy si ho platíte ze svých daní, je tady od toho, aby vás zapíchalo jedem. Jo. Kdo na to ještě ne, ty, kteří tomu ještě nepodlehli, tak podlehnou, až přijdou zimy a respirační choroby. Jo. Tak od toho je tady zdravotnictví. No a vzdělávací systém, jo, další, vzdělávací systém. Já nevím, jak to máte u vás, ale tady učím malí děti, že duhová je dobrá a že my jsme tady měli chlapy nebo ženský předělání na chlapy a opačně, jak chodit do knihoven a do mateřské školy a čtou jim pohádky, jak je to normální brát hormony a jak je normální se cítit špatně ve svém těle. Jo? Takže veškerý vzdělávací systém, plný cenzury, propagace všeho možného, jenom ne to, co by měli učit, ten taky ne. Takže já nevím. Ta občanská neposlušnost by se dala vyjádřit už třeba tím, že by člověk. Tak se zamyslete nad tím, co máte? Co máte, jako, co se vám vrací za to, že máte a že máte daně, jo? Za to, že platíte daně. To by mě fakt zajímalo. Ve skutečnosti je to tak. Všechno je to. Tohleto všechno, jak jsem říkal, je cílený, bohužel. Já se s vámi rozloučím jenom. Takový, já mám rád příklady a našel jsem takový, můžete se na to podívat sami na internetu, jmenuje se to, polsky neumím, má to polský název a je to s anglickýma titulkama, je to pokus, je to psychologický pokus, ale je to vyjádřený v krátkém filmu, jmenuje se to Ratcatcher. Je to o člověku, který zabíjí krysy. On pracuje někde v nějakým, to byl vepřín, myslím. Je to asi jenom 20 minut dlouhý, všechno se to dohrává tak jako v takový podtmě, v noci, když vylejze krysy. Zkrátka je to vepřín a mají tam problém s krysama, všude jsou krysy.
A takže tam pozvali deratizátora, aby ty krysy zabil. No ale někdo, kdo tomu rozumí, aby jako to mělo nějaký smysl. No a co se stalo? On to tam popisuje, jak se zbavit všech krys. Nejenom jedné třetiny. On říkal, když přijdete s těma belíkama a máte v tom jed a začnete jim tam sypat ten jed, tak nějaký krysy to zežerou, ale oni mají na tohleto systém. Oni nějaký myši to zežerou, nějaký krysy to zežerou a ostatní je budou sledovat, co to s nimi udělá. A když uvidí, že jim potom není dobře nebo že chcípli, tak už se toho netknou. A vy jste tímhletým způsobem zlikvidovali nikdy ne víc než třetinu. A ty tři třetiny, ten zbytek, ten už se vám bude jenom posmívat. On říká, jak se s nima vypořádat stoprocentně, ten for je v něčem jiném. Vy musíte jim dát to nejlepší jídlo. Vy tam budete chodit s těma belíkama a dávat jim to nejlepší žrádlo. Získat si jejich důvěru. Když si získáte tu důvěru, to může trvat nějakou dobu, získáte nějakou důvěru a vy jim budete dávat to nejlepší jídlo. Ty nejlepší klobásky, to nejlepší zrní, ty nejlepší sladkosti, všechno nejlepší. Tak ty myši budou reagovat, ty krysy budou reagovat stejně, ty nejdřív pošlou skauty. A když ty a to nezabíjaním potom nebude dobře, tak do toho se pustí všichni a stane se několik věcí. Ty to budou milovat, to vaše žrádlo, budou vás vyhlížet, jo? Když vás uvidí s těma belíkama, tak vám půjdou naproti. A budou žrát jako pitomí a budou se množit, jo? A ztratí plachost, budou si myslet, že jste váš, budou si myslet, že vy jste jejich kamarád. Jo, budete jim dávat to nejlepší žrádlo. Tady v ten moment si řeknete, moment, moment, tak dokonce se množejte, teď je jich víc, než bylo, jaký to má smysl. Pozor. V určitý moment vy začnete ty dobré věci otravovat. Jenom částečně. Jo, částečně. Ne najednou, nepřesnete to nosit, ale začnete to otravovat. A ty krysy si nebudou chtít připustit, že ten, který mu teď věříme, nás teď chce zabít. To není možný, to není pravda. A budou žrát to otrávené maso, ty otrávené sladkosti, budou chlastat to otrávené mlíko a budou na to kapat. A budou se hrabat přes ty mrtvoly. Pokaždé, když vás uvidí s tím novým belíkem, tak vám znovu půjdou naproti, protože ta důvěra je silnější než všechno ostatního. Budou chtít to žrádlo, který jste jim, to dobrý žrádlo, po kterém bylo tak dobře, po kterém oni měli mladý, budou ho chtít. A ve skutečnosti oni se budou plazit přes ty hromady těch zemřelých svých kamarádů, aby se dostali na tohleto žrádlo, který je teď otrávený, a oni si to nebudou chtít přepustit. A takhle, on říká, takhle já zlikviduju prakticky 90-95% populace, nejenom třetinu. A oni se ho zeptali nakonec, no a co ten zbytek? On říkal, jo, ten odboj takovej, je pravda, že když to uděláte takhle, tak skutečně pár krys, pár jedinců si uvědomí, kouknou se na ty krysy všude mrtví a řeknou si, něco je tady špatně. Možná bychom to neměli žrát. A ty se schovají do podsvětí, půjdou a nebudou věřit tomu člověku s tím kýblem. Nebudou už vám věřit. A to může být tak možná 5%, 5%. Ty zalezou do podzemí a budou dělat, že nejsou. A oni se zeptali, no co s těma? A on vytáhl pistoli, natáhl a povídá, těch jenom 5%. A vím, kde jsou schovaný. A už zazní jenom pár výstřelů. A celá populace, celý vepřín je bez krys. Nepřipomíná vám to něco? Zabodat, zabodat, zabodat. Starý lidi, pak 50, pak 40, ale mě potom není dobře. Já.
dej si novej, potom ti bude dobře, ten jsme vymakali, ten ta čtvrtá nebo pátá, ta bude dobrá. A lidi jsou tak hloupí, že oni furt věří tomu systému, oni furt věří v onlineový, když jim ukazuje, jak si správně mejt ruce, že si člověk má tu vodu zavřít, když si namydlí, jo. Člověk dál věří lidem, jako je tahle ta Pekarová, vemte si dva svetry, jo. Dál člověk věří systému, jak ty krysy, jo. Až vás bude 5%, jo, tak za váma přijdou, pak už bude jednoduchý, kde těch 5% najít, přijdou. Přidejte se k nám, OK? Chce se mi zvracet.